ještě neví, co je čeká. I'm clumsy and my head's a mess, 'cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart's pumping up so big that it could burst. Been trying so hard not to let it show, but you got me feeling like. Tak jak se cítíte před hrou? Bombastika. To super, no, před hrou. Těšíte se? Ano. Cítíme se drsně. Herníči, vy máte kapitáni? Herníka, tu taky. Každopádně, vaším vyšším cílem je otevřít tamhle tu truhlu na pláži. Ne, já nasilím, chlapi. Musíte něco hledat. Thank you.
Co ty, Marode, dobrý? Třetí místě! Ale počkat, počkat! Jak vidíš, jsme překonali tam tu stěnu. Pouze o jo, jo. To je úplně jednoduchý. Celkový skóre 7. Jo, celkový skóre 9. A tohle je celé ještě vaše. Děkujeme. A tohle...